že jak já jim nic nedám, jako já jim nic dávat nemusím, protože oni mají mě. Já jsem to dneska měla obádět, ten jim pořád. No a vím, že já jsem se týdně měžela, byla jsem nemocná, to je kolika své indispozicí jsem se ani omluvila, ale co ty mě neodpustí, to, že mě zaspívám. Tak já jsem se teda vzpomněla trochu do rychlíku, to jsem do sebe ještě kopla jako tohárek. A vzpomně mi teda zaspívám jednu písničku, tak doufám, že mě nezaleží hlas. Ale ještě mě bylo vytknuté, jak jsme tady měli tu chlapecku o mladinu, že si mi nepředstavila, tak ještě to rychle napravdu. Takže měli jsme tady třech bluslistů a třech klarinetistů. Takže první housle hrál Martin Polášek, druhé housle hrál Marek Bábík, třetí housle Adam Bábík, první klarinet Marek Polášek, druhý klarinet Jakub Ryba a třetí klarinet Šimon Sabáček. No a tady zrovna jsem jich já, tak snad se vám to líbilo. A teď už teda ta Ibera Kutíčka.